Herec Jan Kanyza a mistr etikety Ladislav Špaček pokřtili 28. května 7 druhů vín z vinice svaté Kláry v botanické zahradě v Troji. Křtu předcházela řízená degustace, ve které vína představil vedoucí vinice Martin Beránek. Máme tady celé portfolio v podstatě od suchých, polosuchých až polosladkých. Výběrem je to ruanské modré rosé, pozdní sběr ruanské modré, výběr z hrozný klaret. Vína ročník 2009, 10 i letos teď křtěný ročník 2011 jsou opravdu důkazem toho, že v Praze lze pěstovat vynikající bílá, ale i vynikající červená vína. Tato vinice byla obnovena až v roce 1956 tehdejšími sady Lesy zahradnictví, předtím zde byl po dlouhou dobu sad a v roce 1995 přešla do péče botanické zahrady. Vinice má produkční část, ale protože je součástí venkovní expozice, má i část naučnou. Ukazujeme zde návštěvníkům všechny u nás povolené odrůdy stolních a moštových vín. Na naší vinařské naučné stezce jich je kolem stovky. Vinice má 16,5 tisíce vinných hlav, tedy keřů. Z nich se ročně vyrobí zhruba kolem 8 tisíc litrů vína a toto víno po lahvování jde do naší vinotéky, která se nachází uprostřed vinice v historickém viničném domečku a zde mohou návštěvníci vlastně celou produkci zakoupit. Na Moravě u nás se říká, že z piva se spí, z kořalky se blbne nebo pere a z vína se zpívá. Takže všem přeju, aby nám bylo do zpěvu, nám všem, aspoň tedy u toho vína. Na zdraví.